Tak já vás dneska zdravím na krátkém videu o nožích, které používáme s ženou v kuchyni. A je to tak, že si vlastně i firma Victorinox našla cestu do naší kuchyně a velmi rychle a jsme za to rádi. Tak to nebudu nějak protahovat. Takže standardní kuchyňský nůž, dělají i v různých barvách. Toto je ten, myslím, ten delší o trošku. Teď mám délku čepele, neřeknu, případně to pak napíšu do popisku. Vlastně proč tento video natáčím, že se chci s vámi o to podělit, co používáme v kuchyni, protože si to jeden nůž i zaslouží, na ten dojde za chvíli. A takže tak nějak jedu tohle video, tak nějak v podstatě jako bez nějaký velký přípravy. Tak to je ten první Victorinox, druhý, ten zkrácený. A můj snad nejoblíbenější, je fakt prostě praktický, nevím, někdo se vyžívá v keramických nožích, moje máma to měla, pak si jeden nějak ulomil nebo vylomil, prostě není na to cel, z mého názoru, a nebo jak jsou ty, řekl bych možná až drahé, japonské kuchyňské nože, jako tak proč ne, ale tyto pracanti vám zastanou spoustu práce. Rád používám i tento se zubatou čepelí, protože se s ním parádně rozkrajuje pečivo, třeba rohlík, houska, jo, podélně, vy to víte. V podstatě, že ono princip vlastně pily, takže tak to máme taky oblíbený. V podstatě, když nepotřebuju, ale jo, vlastně mazat, jo, tak tam má tu vidličku. Taky zubatý, taky se dá použít, když nevím co, tak hnedka mám ho po ruce, vím kam šáhnout. Pak mám tady nůž od vlastně firmy Starp. Už jsem o nich dlouho neslyšel a tenkrát mi doporučovali tady ten, že vlastně rozkrojíte a namažete. Výborné namazání a vlastně na to takový rychlej snídanový nůž. Takže firma Starp. Pak mám tady jedinou uhlíkovku snad v baráku, už to tak řeknu, pod střechou, a to je nůž od nožíře Montyho, snad tenkrát vyrobený z nějakého katru, a je to uhlíkovka, teď teda pěkně zaprasená, ale to nevadí, říkám, a tady to video jedu jakoby z fleku, bez nějaký přípravy, nějakých těch, takže to je moje. A teď tak chvíli jak zaostřuje, takže to je moje jediná uhlíkovka, taky parádní nůž, pěkně tenký, takže jde parádně do řezu. A jak to bývá u těch uhlíkovek, dobře se brousí. A co vám právě chci ukázat, je tento nůž vlastně z výstavy s Příbrami v září před půl rokem, kdy tam jeden prodejce, myslím, že z Plzně, prodával nože Gero, nebo jestli to je ten výrobce, nebo jenom ten model, vyrobeno v Portugalsku. Máme ho půl roku, ještě nebyl broušený. A s ním je tak parádní práce, by teda čepel je trošku delší, myslím, že 13 cm, nebo až 15. To vám pak napíšu případně do popisku. A skutečně tento nůž doporučuji super, super, super. Opravdu parádně se drží, jako proč ne, ale velmi praktická čepel, dlouhá, takže nějakýkoliv nějaký větší krájení, nebo když potřebujete něco víc zakrojit. Takže Gero, a ani byl drahý, vlastně pořizovací cena jenom 300, jo, takže 300 za tento parádní nůž. Někdy to tak je, že si o tento nůž s manželkou perem, jo, že třeba oba dva něco kutíme v kuchyni a kurňa, kde je ten nůž? Jo, ty ho máš, no dobrý, no tak asi domů jiný. Takže opravdu chci doporučit nůž od portugalského výrobce, jestli to je to Gero, nebo se ten Gero jmenuje, jeden název toho nože. Takže toto doporučuji. Takže samozřejmě máme i pak ještě jiné nůže, ale topik a si myslím ani, že není za nějakou pozornost, ještě teda manželka si kdysi koupila nějaký takovýto,
taky s tím ráda dělá, dokonce s tím ráda vykošťuje a říkala, že je to dobrý nakrájení síra nebo něčeho, kdy se to nelepí, protože to má na sobě v tomto směru takový vroubky. Takže i taky takový z nějakého fuzovka železářství nebo z nějaký kuchyňky pořízený nůž. Takže konkrétně moje žena s ním ráda pracuje. Já mám tady vlastně 3-4 favority a v podstatě všechno, co vidíte na fotce. Gero. Větší klasický Victorinox. Můj oblíbený ten menší, super. A na například rozkrojování pečiva je super tento se zubatým ostřím. Tak jo.